Hele, pryč rychle. Takový. Studný. Kvůli podobí, jako no, vegetarián. Stromy maľovat? Aha. Jaký? Toko? Všecko. Asi je to tam, raz. Ať mi sačí veľmi. Tak. A na úspech ten dát mi trošku šumí. Už na větru. Tohle rozřebeme a dáme uhlík už, jdeme na to, rozumíš? Zlato, si normálně se mi páčí. Máme srdiečka ještě aj babičky. Hlavně to z mojej doby ulici. Ale si dostal prvnou, že to neznajú ráda, teda si si myšlel. Tento si nedosti potom? Ja si potom s ľudom tónom si daj párky, ale vieš? No, už nevládzem, už som prerozlušná. Ahoj, ahoj, to sú moji kolegovia. A domov donesť na Čikovce. On robí kľúču veci. Mne jedno. Zalodí a točí hře, já je k tomu uprohovat, tak by metál dal dětské snímne s očí mizu. Pro ty domy, to já vím, pro ty bych byl cizí. Připravím se, pozor, teraz! Tak děti, poslouchejte, vemte si každou jednu kuželku. Tak. Tak. A přehodíte si také, raz, dva. Zase, raz, dva. Jo? A teď zase vezmete třetí a uděláte jeden, dva. A když to tak takhle. A ze mnou budete dělat takhle. Prosím, můžu taky zkusit? Ano. A nehamlí se. A už pozri, co já mám. Aha. Crazy.
ještě raz. To meso vlastně genský pohled. A nyní, vážení přátelé, uvidíte duo Jurglas! Dobrý den.